Na tomto místě jsem prožil část svého života, hlavně dětství, a pamatuju si, že tady byly vždycky herní prvky pro děti a chodili se tu koupat lidi z širokého okolí. Na toto bychom chtěli navázat a vzhledem k tomu, že je tady kousek cyklostezka, bychom tohle místo chtěli změnit na odpočinkovou a relaxační zónu. Toto místo, až bude dokončeno, bude jistě užitečné pro uživatele cyklostezky, která vede směrem na Příbor, a budou tady herní prvky pro malé děti. Určitě tu bude koupání, které bude velice příhodné v parném létě. Budou tady židle, bude tady ohniště, bude tady nabíječka solární, která bude užitečná pro elektrokola, tablety. A věříme, že tohleto místo prospěje široké veřejnosti. Aby tento projekt uspěl, chtěli bychom vás poprosit o vaše hlasy.